Hause, Kiffen. He, that's me. Zde vidíme nádherné Ústí město. Kvalitní křižovatka a cyklista, který tady dělá techtle mechtechtle špatné. Pohoštění od krále opec. Potřebujeme ti pán vody, kus chleba na pohoštění od našeho krále, protože jestli to nedopadne, tak my tu zahyneme. Pojďme na tě, bitch. Opice ulovena. Nezavírej nám! Mě zabije ten pes. To si nemůžeš brát. Nic neudělá. Já se bojím psa. Já taky. Nic neudělá to. My jsme přišli tě najít. Jo. Dobře. To je to, co furt píská. Jo. Dobrý den. Už to je píská. Tak jsme ho chytli, obyčáka. Ne. To ne, teda nebude, teď jsi rozostřenej celý. Vítejte, opičí lidé. Máme tento zájezd, včetně parkouru. Protože já jsem tady. Ty vole! Remember these videos, boys? Právě jsme potkali našeho kamaráda myslivce. A Patrik krvácí. Jo, Patrik krvácí z nosáka. Ale pán nám poradil, že jdeme strašně špatně, takže tamhle ten nás navedl blbě. Že jsme mohli jít mnohem rychlejš. No nic, ale už jsme skoro tady, takže jdeme.
stínový člověče. Pokud se divíte, že jsme lidi pod 18 let a chodíme ven, tak ano, jsme zvláštní druh opičích lidí. A hrajem Fortnite. To jsem měl říkat, teď mě sežerou. My hrajeme Minecraft. Jo. Závodně. Jako správný survival gameři. Jo, přesně tak. A já parkour taky, to se taky dělá. No a parkour, jako v roce 2013, když jsme všichni skákali. No nic, a užíváme si užíváme si krásný den, doufám, že si užíváte také. No. Protože jestli trávíte svůj den doma, tak jste velice hustý. Nemůžete na mě. Počkej. A chodíte sem. Ano, to nebylo přečíst, musíš být pomalejší. Nejlepší škola na Ústeckém kraji. Přijďte za náma. Nemůžeme jít tam, kde se ukřižoval Ježíš. Dobře. Ne, to, tam bylo to popravište, ale popravište. Tady se ukřižoval Ježíš. Díky. Tady na Ústeckém popravište. Já to řeknu učitelovi na dějepis. On nebude chápat, co to děje. No co, nemáme dějepis. To byl jen mlinář. To je rádio. Tady je fucking country rádio, ne, ty vole. To je Evropa 2, vole.